Amnesia, The Dark Descent, Custom Story Knights of Enurland, Akt 1. Tak, a protože jsem slíbil, že vyřeším ten problém, tak se loadneme save. Ten předchozí. A jsme přesně tady, což je úplně super. Takže teďko nás bývá dojít pro to kladivo, který si už absolutně nepamatuju, kde přesně bylo. A rozbít ty prkna. Nic těžkého, kdyby tady ovšem nechodil brud. A kdybych si pamatoval, kde jenom bylo to posraný kladivo. Nevadí, dobrá. A tady je kladivo. Jakože skutečnost, že se tady objeví ten brud, ve mně budí pocit, že postupuju správně. Akorát asi nejdu úplně správně směrem. Je tu? Je tu nebo tu není? Nejspíš tu není. On se pak ukáže. A teď jsem si poměrně jistý, že už tu je. Teď jsem si poměrně jistý, každopádně. Prknům se jde přesně tudy. Abych to ideálně stihnul rozbít, než sem přijde. A máme v prdeli sanity, to taky není úplně dobrý. Tak kde byly ty posraný prkna? A hlavně kde je ten brud? Tady je. A už přichází, super, já se tady zavřu na chvilku. Bude asi lepší. Hlavně nedupat, ideálně. Tady ty dveře může rozbít úplně stejně jako ty předchozí. A samozřejmě režim rušit. To bych ani nebyl já. Bych to nezapomněl zapnout. Tak jo, ten je na cestě tam. A my víme, díky předchozí zkušenosti, že se má v plánu i vracet. Tak, otázka je, kde jsem nechal to kladivo. Tady je. A do prdele, dobře. Tak už se vrací, fajn. V pohodě, počkáme, až přejde. A pak tam bude volno k něm prknům. No to není prdel s tím brutem, mě zabije na jednu ránu. Tak, ten jde pryč. Zavřel bych za ní dveře, ale bohužel. Nemyslím si, že nám to nějaký dveře zbyly. Tak a teď kurva rychle. A tady dělám kravál. No už na to reaguje, to je skvělý. Dělej kurva. To je ono. Ale do piče, tak skákej. OK, dobře. Tak. To šlo docela dobře. Až na to, že nemáme skoro žádný HPčka. Tak, trošku heal. Trošku ještě heal. Trošku sanity. A jsme připraveni pokračovat dál. Pokoušel jsem se trošku zjistit, ve kterém aktu začínají ty boss fighty. Protože se na ně nějak zvlášť netěším. Zní to jako něco otravného. Ale bohužel se mi to nepovedlo. A já to zjišťovat nechci úplně tak detailně, protože bych si potom mohl něco vyspoilerovat. Ovládání výtahu. Brána. Dobře, s tímhletím nepohnem. S tímhletím taky ne. S tím taky ne a to je všechno. Super. Co ještě máme? Nic. Jakože ten olej by se taky hodil. Ona to potom...
Dobrý, ona to potom není tak moc prdel, když se tady furt motá hlava. Našemu hlavnímu hrdinovi jeho jménu jsem bohužel zapomněl. Michaelova druhá poznámka. Monstra jsou tu. Musela mě sledovat až sem. To mě rozaskočilo. Musel jsem rychle odsud utéct. Mám podezření, že ty příšery někdo nedálku ovládá, protože oni vždy vědí, kam mají jít. Musím se dostat z hotelu, protože toto místo již není bezpečné. Na neštěstí nějaký blázen postavil výtah až do nově objevených podzemních prostor. Teď musím najít cestu zpět do hotelu. Nedávno jsem zahlédl jedno monstrum. Naštěstí se mi podařilo se mu vyhnout. Teď si můžu trochu vydechnout a promyslet, jak budu dál postupovat. Až se mi podaří dostat se ven, měl bych se co nejrychleji vydat až na hrad Enorland. Musím získat druhý orb a zničit ho. Doufejme, že to zvládnu. Super, to je ten idiot, který si schoval to páčidlo na tu postel, že? Takže výtah až do nově objevených podzemních prostor. Takže půjdeme ještě hloubš, to je úžasný. Nevadí, s tím si poradíme. Kudy jsme přišli? Tady by mohl být nějaký olej, no dobře, ok. Tak. Potřebujeme zprovozní výtah. Tam je ještě nějaká cesta, ale tudy asi jít nemůžu, co? OK, půjdeme nahoru. Tam to vypadá docela použitelně. Tam to vypadá, že by tady šlo přeskákat. Co nevím čemu. Super. Tak, na chvilku si můžeme svítit. Zamčeno, OK. Dobře. V tom případě mi tady něco uniká. Tohle mi uniká. Nebo ne? Počkat, tady byl podobný tunel, kterým jsem sem spadnul. Kurva, já jsem tady trošku ztracený teďko. Počkat, tohle je nová lokace. Super. Tak. Jo, to definitivně není ten samý tunel. Tady ten je menší. Ale. OK. Dobře, tady se už ale necítím tak moc bezpečně. Klíč od mechanismu. Bude možná od té sračky dole, se kterou nešlo pohnout nějak. Tak, nebo tady? Ne, to by bylo moc jednoduché. Tady nic. Tady nic. Co jsem to tady kurva zahlíd? Housle? To je snad poprvé, co v té hře vidím housle. Nebo snad si jich nikdy nepřijím možná. Taky možnost. Dobře. Takže, my jsme přišli tudy a já bych ještě mohl se vydat tudy. Pro jedno křesadlo, dobře. Klíč od mechanismu. Co je tady ještě mechanism? Do prdele. Zase. Počkat, já bohužel nevím, odkud ale přichází. Jo, OK. Jsem se ale prase teďku, ale dobře. Ještě, že mu to tak skřípe tomu zmrdovi. Že ho aspoň potkám dopředu, protože bych asi měl infarkt, kdybych ty dveře otevřel.
Dobrá, dobrá, to máš namířeno. Já tam potřebuji jít, ale taky. To je blbý. To mi neděláš moc velkou radost. Aha, počkat. Další dveře vyvrácený, to není špatný. To vůbec není špatné. Teďko jde někam tady. Když by tam vyrazil nějaký další dveře, tak by to bylo taky super. Jo, skvělý. Třeba tyhle ty, ať nemusím chodit furt. To tady obcházet. Hej! Pomož mi to vyrazit, ty idioté. Kam jdeš? Počkat, ještě tu máme klíč, že ano? Ne. To bude potřit k tamtomu, k tý ovládacím... tý páce... a těm ovládacím prvkům. Dobře. Hlavně v klidu, hlavně opatrně. A dopadne to dobře. Jo, to jsou ty dveře, které tady rozbil, fajn. Kurva, on je tady pořád. Serant. Tračka posraná. Dobře, otázka je, co ti budeme dělat, protože... pravděpodobnost zabití na jednu ránu není moc příjemná a hlavně já nemám kam bych tam zdrhnul. Samozřejmě můžu tam naběhnout a nechat se zabít, ale to není můj styl, jak jsem říkal v předchozích epizodách. Můj styl je snažit se vymyslet, jak přežít. Momentálně mě bohužel nic nenapadá. Já tam budu muset jít, odemknout ten mechanismus. Nějak tam s tím točit. A doufat, a do prdele, já doufám, že si mě nevšimneš na tom stropě, ale fajn. Nedívej se tam, protože budeš mít nízký sanity. Zapomněl jsem, jak se jmenuješ hlavní postavu. Dobře. Tak tady ten plán asi nevíde, protože by nás zabil i tak. Prdeli tohle. To je v prdeli tohle. Léda, že bych tam fakt naběh. Udemknul to. Začal s tím točit. Jenomže tam je jedno kolo a dvě páky. Nebo něco takového tam bylo. To nestihnu otočit nikdy. Za těchto podmínek a okolností. Léda, že by odešel někam tady. Já bych se opatrně odplížil pryč. A jebat to. Nasrat. Tohle je jedinečná příležitost. Tohle je jedinečná šance a jestli to se nepasuje. A teď kam bych to tady strkal? Nikam. Není to kam strčit. Není tam na to žádná vhodná díra, že to zase vyznělo trošku blbě, co? A dobře, to bude možná ono. OK. To jsme si možná pomohli, ale možná taky ne, protože teďko jsem ve skurvený pasti. Úžasný. Super. Takže potřebujeme co? Odemčení brány v chodbě. To je jako ta brána, která vede do místnosti, kterou jsem si mohl obejít, jo, kdykoliv. Tak to je skvělý úspěch. Skvělý úspěch. Dobře, tak jsem to mohl jebnout třeba sem, že jo, nebo jsem ale idiot, počkat, ale, že potřebuji tři klíče, počkat, já ho furt mám ještě ten klíč, nebo si můžu odemykat, co chci teďko? Kurva, tady musím myslet pod tlakem a to mi moc nejde, popravdě, no tak to je blbý, tak se budeme modlit, ať to vyjde, počkat, takže, brána. To by mohla být ta dřevěná brána, ne ta průhledná brána, co tam je.
ne ta železná. V případě by se to hodilo, když bych věděl, kde byla. Že tady zase máme. A kurva. Ty vole, dvě místnosti, šance je hot mincí, 50 na 50. A on vejde zrovna do tý, ve který se schováme, já to bych se z toho posral fakt. Ach bože, dobře. Ale my jsme tu odemkli tuhletu sračku. Ale, co pak to tu máme? Výtah, super. Říkajte, já se radši jenom výjimečně sluchátka na obě uši, protože... Já bych rád předem byl varovaný, než ten idiot přijde. Ale... Co tohle, brána? Jaká brána, jakože... Jo, tu sundáváme tohle, to úplně nechceme. Chceme nechat nahoře. Tohle tady nevypadlo jenom tak. Tohle bude mít nějaký důvod. Ale je to poměrně odvážný, protože kdybych to jebnul do toho výtahu, tak bych tu hru asi rozbil. Jo, to je přesně ten důvod, proč nerad používám tyhle ty pičoviny. Už to vidím. Já jsem to zapnul a jebnul jsem to z okna pryč 1 z 10. Jsou takový čuráci, který to vyloženě dělají. Jsou tady čuráci, který vyloženě hledají způsoby, jak to rozbít. Aby pak mohli pičovat, tak je to úplně lhovno, jaká je to sračka. Ale... Spuštění výtahu. Dobře, to bylo taky... pokrok. A já bych teďko rád našel tu místnost, kde byly ty pičoviny, ale já nevím přesně, kde to bylo. Jo, to bylo tam na konci, tam, kde jsem zdechnul před chvílí, super. Tak jo. A klíč pořád máme. My teďko potřebujeme od odemčení brány v chodbě. Aha. Počkat, já už jsem to odemknul úplně všechno. Já myslím, že přepínám mezi tím právě. Ale vypadá to, že jsem odemknul úplně všechno. Super. To znamená, že by tu někde měla být brána, která se otevřela. Že ano. Brána v chodbě. Může být tohle. To může být tohle. Jenomže ty jsou všechny na zámky, to je pičovina. Co je tohle furt brána? Tak brána tady byla, ale... Nějak se mi nedaří najít teďko. Tohle je ono, to je ta brána. Jo, dobrý, fajn, OK. Jo, tady jsme zapli tohle. Tak to je taky v pohodě. Takže v tom případě... nám chybí asi jenom použít ten výtah. Pokud se mi nic nepřehlíd, tak použití toho výtahu je finální krok. Máme tady nějaké poznámky? Samozřejmě, že ne? Já jsem asi jediný člověk, který má rád questy. Většina lidí ujíždí na dlouhých poznámkách. A musím říct, že já taky. Ale... Questy nejsou úplně věc, co bych potkával nějak často. OK, kde byl ten výtah? Jo, je to odemčený, super. Bezva, paráda. Vyřešil jsem puzzle, nepoužil jsem návod z internetu a nevypadal jsem jako úplný kretén. To je rozhodně něco, co bych si zapsal do deníčku, kdybych si nějaký psal. Tak. OK, hele.
Zase chemikálie, ty vole. Jako kdybychom si v Penamře neužili dost. Jo, to byly rozhodně části, ve kterých jsem vypadal jako plný kreten. Tak jo. To vypadá... Počkat. Výtah až do nově objevených podzemních prostor. To moc nedává smysl. Pokud jsou to nově objevené podzemní prostory, tak co tady dělá? Co tady dělá normální chodba, která vypadá jak někde z vily? A doufám. Jmenuji se Michal Aron, bývalý sloužící z hradu Anorland. Odešel jsem z hradu po pár ošklivých událostech. O čem to mluvíš? Ty víš, co se tu děje? Nevím toho mnoho. Oni objevili starý chrám hluboko pod hradem. Pak se začaly dít ty zlé věci. Víc nevím. A co ta monstra? Kdo jsou? Nevím, odkud přišli a co jsou zač, ale dřív určitě byli lidmi. Zdá se, že teď v okolí nejsou. Můžeš v klidu vyjít ven. Ne, nebudu riskovat, v žádném případě. Potřebuji, abys vytvořil směs, pro kterou zde najdeš ingredience. Raději se mě neptej na podrobnosti. Rozhlédnu se po okolí. Ta schránka. Ta schránka, to už jsem nikdy viděl. To je Penumbra Black Black úplně. Těžká inspirace, ne, že by to bylo špatně. Ono se říká, že moderská práce je obecně o inspiraci. Já sám se nechávám často inspirovat, ale spíš je to tak, že většinou mě napadne něco úplně jiného, co s tím vůbec nesouvisí, což je zajímavý. Tak, jeho samozřejmě ven nedostaneme. A máme vyrobit blíže neurčenou směs, která bude sloužit k blíže neurčenému účelu. Jsem rád, že mám přesné instrukce, co mám dělat, super. Rudé Gardium. Dobře, ještě by to chtělo nějakou laboratoř, abychom to mohli vyrobit, ale to hned beru. Co je to tady za skurva za hudbu, nebo se mi to zdá? Jsme sere, ty vole, že nevím, kdy přijde. A ty skurvený monstra slyším jenom kvůli těm skřípáním. Každopádně tohle mi připomnělo, co to bylo? Emma Story? Nebo Emma's Nightmare, on tam byl taky zabarikádovaný v těch dveřích. My jsme mu potom vyvrtali zámek tou... Kde prdele, co to se je? No. Tady je takový kravál, že neslyším ani vlastní hlas teďko. To vypadá, jako kdyby tam chcelo na druhé straně. Já jsem si furt nedal tu češtinu té amnézie, se teda svánka jsem jí posílal. Takovou tu ufiko od Top CD, já jsem si ji tam furt nedal. To byla čeština, kterou jsem hrál strašně dlouho, protože je jediná normální. Všechny ty osadní češtiny, které jsem našel na Ulož, to byly s... Ačkoliv respektuju cizí čas a práci, tak stále zabliž prdel, sorry. Je to smutný, ale je to tak. Čeština typu... Vrtačka. Popis. Jaká vrtačka, k čemu bude a... Jako, sorry, ale když už se s tím je dosere a... Dává si tu práci s tím, aby to přeložil, tak kurva. Napsat tam něco normálního, aby nikoho nezabilo. Počkat, tady mám jenom dvě. Rude Gardinium a Porinium, nebo co to je? Okej. Jo, to bude určitě tady, že jo, potřit. Aha. Necháme si to otevřené. A vidíme, co se tam děje. Aha, dobře, možná to zkusíme zavřít. A, fakt? To je dobrý tohle. To je hodně dobrý. Směs.
Cítím tady takovou typickou penumbrovskou nejistotu. A částečně je to asi způsobený tím, že jdu udělat věc, který jsem v penumbře opravdu litoval. On se sice ptá nás, jestli my jsme člověk, ale jakou máme my záruku, že on je člověk. Ono to může být nějaký zasraný monstrum, který tam čeká, který potřebuje tady tu směs, aby se přeměnilo. No a co my jdeme dělat? My budeme dát směs, kterou vůbec nevíme, k čemu je. Dáme to člověku, který se schovává za dveřma. No tak to nedopadne úplně dobře tohle, myslím. Ale co, uvidíme. Uvidíme. Moment jenom. Jo, super, OK. OK, tak jo. Mám tady pro tebe tu skurvenou směs. Ať už je to cokoliv, jo, jo, přesně tak. A kurva. Jako kdyby to přicházelo z hradu Enorland, něco se tam děje. Cože, můžeš mi to vysvětlit? Možná to byl chrám. Můžeš se rozhlédnout z balkonu na konci chodby. Pod strčení ti půjde dveřmi univerzální klíč. Univerzální klíč? Jakože si tím otevřu úplně cokoliv? Umožní mi vstup do všech... Děláš prdel, ne? Jakože univerzální klíč je něco, co jsem ještě neviděl? Amnezi? Nebo si na to nepamatuju minimálně? Skřínce necháme otevřenou pro všechny případy. A když už tu jsme, tak si sem dáme křeslo, ať to zdrží potenciálního idiota, který vyběhne z těch dveří, protože ano, já mu absolutně nevěřím, může si říkat, co chce. Slušný. Hrad Enorland. Co se tam děje? V té bouři nic nevidím. Potřebuji se dostat dolů a skákat není nejlepší. Co to? Wow. Nechci si ani představovat, co tady ta zvuková nebo výbuchová vlna dala za práci. Nad tím, aby někdo strávil půl hodiny nebo hodinu, ne? Než to všechno naskriptuje, ty particle efekty, ty vole. Respekt za tady ten efekt. Za celou tady tu část. Moc pěkný. A kurva. Jak jsem se to ocitl? Já hoří to tu. Musím pryč. Co ti lehko řekne, ale to prdele. Zvláštní oheň tohle, jsem ještě neviděl. Teď musím opatrně seskákat dolů. No tak to už abychom začali, ne? Jo, tak to bude blbý. Kapitola druhá. Chrám temnoty, chřán teda. Trošku se vlečíme. Les. Něco mi říká, že budeme muset dojít na ten hrad. Dříve či později. Jo, jsem si ti poměrně... To je ten výtah, aha. Jsem si ti poměrně jistý, že nás to nemine. A trošku ten pocit vnímám tak, nebo teda, trošku jsem k tomu závěru došel, díky tomu, že mám univerzální klíč.
Takže by byla píčovina na stany nechávat ještě další dobu. A je to chytře pojištění proti univerzálnímu klíči, super. Teďko ještě potřebujeme univerzální páčidlo. Sotva dostaneme univerzální klíč, tak je všechno zatlučený prknama. Jaká pak to náhoda. Ale fakt sprdeli, jo, jde to odemknutí klíče? Nejde. Byl jsem podveden. Nějakým neznámým pachatelem. Za dveřema, které ani nechtěli vyjít ven. Super. Koukám, že tady se fakt šetří tím olejem, co? Autor mi vůbec nechce dopřát. Žádný světlo z vlastních zdrojů. A jaká příjemná změna chodit tady v tom menším baseu. Já díky tomu, že jsem se vybral tvorbu custom storyčka, který se odehrává výhradně ve starých chodbách teďko. Tak si do menším baseu moc nezavítám. Tak, tady bychom to mohli rozsvítit. OK, ale... Super. Můžeme si posvítit minutu, možná dvě. Když bude dobře foukat vítr. OK, co přesně je tady cílem, protože... Ruka. Super. Ale pojďme se podívat ještě na střechu té... Střecha postele? Fajn. Dobře, tady taky nic, za obrazama taky nic. V tom případě... V tom případě nevím, co dál. Protože tady už nic není. Tady je zával kamenova. Máme teda sice klíč, možná, že jsem ho někde zapomněl použít. Protože jsem zapomněl, že ho mám. Ne, tady je to zatučený prknama. Cože? Jo, dobrý. No tady bychom mohli jít, vždyť jsem idiot. Že jo, no jasný. Konečně jsem se dostal z toho zatraceného hotelu. To sice máš pravdu, příteli, ale seš, místo toho jsi v zatraceném lese. A nevím, jestli je to úplně utěšující. Vzhledem k situaci. Jakože, když ty monstra pobíhají v hotelu, tak si nejsem jistý, jestli chci vědět, co se děje v tomhle tom skurveném lese. Kdo to tady všechno zapálil takhle poblíž těch stromů? A do prdele. A kurva. To asi nebude náš kamarád, co? Nějak jo, ale kurva, teď tady nemáme dostatek času, nikdo jde za náma. Nesvítit. Teď už jsme se zdrželi příliš. Teď jsme se zdrželi příliš, takže ten dotyčný nás dožene, což není dobrý. Pojďme se podívat, kdo je ten neznámý. Aha, tady to asi neprojdeme. To je blbý, já teď ztratím kontrolu nad tím, kde je ten idiot, co vyšel za náma. A co si budeme povídat, člověk to nebyl. A tohle to rozbít v okno. Rozbít okno, otázka je čím? Sudem? Já tady budu dělat kravál jako kráva, to. To se mi úplně nelíbí, ale co už. Jo. Super. Jo, takhle. Dobře. To ale hodně pěkný custom storyčko. Já jsem ho stáhnul úplně náhodou, já jsem ani nevěděl o něm vůbec nic.
ale fakt jsem překvapený, jak dobrý je. A mimochodem, je to prý jedno z nejdelších, když počítáme všechny tři akty. Jedno z nejdelších custom storyček vůbec, takže... Prtěle. Takže... Ty spolu užijeme hodně zábavy. Kurva. Tyba, co tam blbnu, on nemůže rozbít Labradory, ale... Haha, dobrý. Dobrý to bylo. Moc pěkný. Vidím, že jsem tak paranoidní, že zapomínám na základní zákony amnézie. A pokud vás nějaký mod donutí být takhle paranoidní, tak to je dobrý mod. Ale musí to být teda jako velká mapa jako kráva, podle toho, jak tady padají ty FPSka, tak... Mi připadá, že ten les a tohle je všechno na jedné mapě, což je docela hustý. S tímhle pryč, kdybychom to náhodou potřebovali využít jako schovku. No tohle je sice hezký, ale... Ale... Jo, já budu potřebovat nějakou židli. Tak, židli, možná bednu. Když ji tam opatrně položíme, super. Jo, to půjde. No tak. Tak. Skvělý, ještě jak tam vylez, že? Doufám, že po mně nechcete, abych se tady vytvářel schody z krabic. Tak možná jo. Dobře, tak co pak tady máme za výbavu? Máme tady židle, které by mohly posloužit svýmu účelu. Krabici pryč, tu využijeme až potom. Bez tak je tady nějaký jiný způsob, jak se tam dostat a já tady budu stavět schody ze židlí jak čurák. Jo, ta svíčka definitivně není moc kompatibilní s mým plánem. Ta svíčka mi to trošku kazí tady. Ale postavíme to na zemi, protože tam to bude víc stabilní. Tak. To je stejně úžasný, co všechno je možný. S tímhle enginem dělat takovýhle kraviny. S tou fyzikou, která je snad moje nejoblíbenější fyzika ve všech hrách. No to vypadá realisticky, ono to funguje dobře, ono je to nenáročný na výkon. Běží to i na Intel grafice případně. To je prostě úžasný, HPL engine je úžasný. To mi nikdo nevymluví. Tak, ty tam to jednou skočím, ono se to celý zasere a skurví, že jo. Počka, opatrně. Hlavně opatrně, ať to nespadne, tak. Začínám mít pochybnosti o svém plánu. Začínám mít velký pochybnosti o svém plánu. Tak, tohle si dáme semhle. Abychom vůbec byli schopni vyskočit až nahoru. Pořád se mi to nějak nezdá. Jo, to není úplně domyšlený. OK. No tak. Do prdele, kurva, ty vole. Do piče. Dobře. Začínám mít pocit, že to není úplně chtěný způsob, jak se tam dostat. Ale nenapadá mě nic jiného a vypadá to, že když ještě budu chvilku tady experimentovat, tak se to povede. Tak, nepadej. Super.
Tady je nejhorší to, že se, já se tady flaknu do hlavy, já to musím posunout trošku dopředu. To je blbý, jsem postavil na piču. Hleda, že bych to dokázal celý o maličko posunout. Co asi úplně nepůjde, co? A půjde. Jo, jsem tam. Tak. Paráda. Ale fakt mě zajímá, jestli to je takový oficiální způsob, jak se tam dostat, nebo tady jsem to jenom obechcel. Ten olej je špatný, ten olej dochází neustále. Počkejte, jako všechno, to jsem to tady stavil kvůli tomu, abych našel jednu zastranou lahvičku le a jednu loudánu. To není dobrý, to jsem trošku zklamaný. Ale mně přišlo, jestli mě to zahlíd tady ještě. Že jo? Jasně. Klop. Tak, co pak to tu máme? A, to si rozbiju držku, ne? Počkat, tady je žebřík, super. Ty vole, když už na ten žebřík mačkám. Ty vole, já jsem idiot, mně už to došlo. Já jsem fakt píča. Tam byl žebřík, který by se tam 100% přichytil. Já jsem ho tam předtím viděl, já jsem po něm šlapal. Teď, když jsem tady viděl dole ten rozlomený žebřík, tak mi úplně došlo, že já jsem tam neměl lézt po těch židlích. Co už no, když někdo idiot. Ale poradil jsem si. A to je důležitý. Sochy, tato oblast byla neprodyšně uzavřena. Všechny východy byly zablokovány a to vše z dobrého důvodu. Tím důvodem jsou sochy. Ty sochy jsou živé, mluví a také útočí na lidi. Zde budou zavřené, aby nikomu nemohli ublížit. Chtěli bychom je nějak zničit, abychom se zbavili takového nebezpečí jednou provždy. Z tohoto důvodu jsme již kontaktovali výzkumný ústav na hoře Anor. Doufujeme, že se jim podaří najít nějaké řešení. Tak to je super. Mluvící sochy, který ubližují lidem. Ale do prdele. Ale kurva. Já jsem si toho užil až dost v Emma's Nightmare. Nechte mě být. Přestaňte mě srát s těma skurvenýma rytířema už. Pak za poslední dobu mě sere víc než vodní příšera, snad už jenom ty rytíři. OK, bramo zavírá samo, nejspíš trošku naboostovaný. Nějaký svinstvo se tady děje, to se tu děje. Ten univerzální klíč nějakou úplnou záhodou nemáme. Jo, to páčidlo by se definitivně hodilo. Tak. 17 tinderboxů, který absolutně nepoužívám. Super, tím by určitě šli rozbít ty pičoviny tam. Jsem si poměrně jistý. A taky jsem si poměrně jistý, že ty zasraní rytíři dají o sobě vědět velmi brzo. Tohle tady píčo nebylo před chvílí, tohle tady kurva nebylo před chvílí. Do prdele už. Zasraní rytíři, fakt že jo. Sere. Jo, já souhlasím, pojďme hlouběji do sklepení, to zní taky hezky. Bomba.
Protože si někdo dal fakt hodně záležet na tom, aby tu nešlo projít, co? Tak, kladivo. Jo, super. Ty vole, to jsou zase hovna, tak na tohle mi aspoň dejte pořádně volej. Ale do piče, já si musím fakt dávat pozor na tyhle ty sráče. Kurva. To je nepříjemná sračka tohle. Hlavně ty dveře, kurva! Už, do piči! Tak. Ty dveře jsou větší nepřítel a to si na ně nedělám srandu, protože kvůli těm dveřím vždycky uhnu a nechám se jebnout tím rytířem. Neboli sochou, jak je to nazvané v češtině. Ty vole, ty dveře, to je fakt masakr tohle. Dobře, takže nezdržovat se poblíž rytířů, chápu. Žádný problém, zvládneme to. Kurva, který idiot tady instaloval ty dveře? Skvělý. Skvělý. Tak, a do piči už. Dobře, tak tudy to asi nepůjde úplně podle plánu, co? Oni mě trefí, sotva se přiblížím jenom trošku na pár metrů. Nevadí, s tím si poradíme. S tím si poradíme stejně jako s těma skurvenýma dveřma. Tak jo, já jsem přišel kudy. Kudy jsem asi ještě nešel, to bych to sebral. Laudánum. Železná pana, výborně. Protože těch sraček jsme tady měli ještě málo, co? Prdele s tím už, ale. Já přísám, že to tady někdo takhle udělal na schvál. Kde jsem byl? Jo, tady jsou ti kreténi, super, takže půjdeme sem. Ale, ty tudy jsem přišel, sakra, ne? Tady jsem už byl. OK. Dobře, je potřeba se trošku zorientovat. Tady je tohle, tam jsme byli, takže tudy. Nezdržovat se poblíž rytířů. Za žádnou cenu. A jsem se naučil novou věc, víte? Odsouvat to. S takovým jakoby kopnutím do toho. To je docela fajn. A jasně, já s tím začnu točit a... Aha. A co takhle promazat kladivem? To asi nepůjde, co úplně. Dobře. Dobře, tak jo, tak kde seženeme něco na promazání? S tímhletím asi neuděláme vůbec nic, protože to se nechce pohnout. Já bych šel sem, ale... Ha, haha, kreténi. Vůbec vám to nevyšlo. Vůbec. Tak. Já jsem si říkal, že tady budeme způsob, jak to projít. Jo, to jsme za tou barikádou. Skvělý. A do prdele. Nevadí, tak si poradíme.
I tak si poradíme. Nebo bychom to mohli udělat takhle, ano. Tak. Technický olej, to zní dobře. Dobrá. Ale myslím si, že toto by mohlo být. Prozatím takhle všechno. Já se hned vrhnu na pokračování. Takže prozatím děkuji za vaši pozornost a uvidíme se příště.